No, a jsme zase zpátky teda. Takže bomba, takže tady máme ten náš úkol a hotovej. Kam máme jít? Ne. No, jsem se mi zrovna nechtěl. A dobrý, no, tak našli jsme, co jsme měli. Ha, tady. Jo, tady jsme zachránili toho Deckerkana vlastně v předchozím díle. No, pěkně otevírání dveří. A teď tě rozmrdám, co jde. Super. No, tak tady už bych měl být něco tučnějšího. Stál si tam, kde jsi neměl, tím líp pro mě. Dá se to rozbít? Hm, škoda, nedá. Fuj, co to je? Ty králu. Tak jo, no, další nový oponent tady je. Škoda, že tady máme něco jako bestiář, jako zaklínači. No, to by se mi docela líbilo. Tak to máš, dobrý. No, moc lehký nejsou, teda já si ještě pak nafarmím okolo dál. Abych trošičku silnější, abych tady trošku taky nějak dával. Abych tady nejprve úplně jak jdeme. Je dobře, že ty padající mi nějak extra neubližuje jako jim, no. Tak, další. Super. To bychom měli. To šlo rychle. Strach má velký oči. Záž u mě. Té prozkoumávání tady toho bude docela hodně, no, což je... A zase tady ty sráčové. Dobrý, si už si poradím jak lehce. Ne, no to zapomeň. Mě nikdo nezrazí. A jinak tam to jsme dostali, jo, tohleto. Ale to má být dvojručáček, ale já se prostě na jednu ručku. Nemám by se vidět, co jsme od něj dostali a... Hadříky nový, o, vypadá pěkně. Jak na hady si můžete kouknout tady. Tak abyste viděli přímo toho svého oponenta. Takhle pěkně vypadá. Du. Takže taky bomba, že se taky můžete pěkně prohlídnout. A že to postava jako vidíte fakt dobře, že jako to není jako diablovice, že máte jako pidi postavu, na který pořádně nevidíte ani piču. To se mi jako docela taky líbí, což je bomba. Teda tady je. No, bude to dost farmení, to se musí nechat. Další level. Říkám, ten začátek se rychle jakoby levlí, ale potom už je to těžší, zvlášť když už máte, sbíráte jenom ty svitky, no. Jak já na tady to video hodím na YouTube, kouknu se, jestli všechno šlapě jak má. A ještě dneska natočím to Uncharted. To tady mám taky kompletně v češtině, grafika vypadá nádherně, já jsem teda dohrál do půlky, ale musím říct, že vypadá nádherně, takže... Již Agrelos myslím, že ho taky natáčí. A ten tam dělá hodně střih, což mi štve, ale... Natáčí ho taky dobře. Další. Co se schovávalo, super. Nějak tady, když je, jo, to jsem si všiml. Vidíte to dole, tady u mý nohy? To je vlastně ten svítek s tím portálem, jinak portál už jim jak se dělá, takže bomba. Dělá se takhle. Ale já ho dělat teďka nebudu. Dělá se na joysticku, jak máte šipky, tak je to pravá šipka. Jak seberete tam to, co jsme sebrali předtím, tak můžete začít dělat ty portály, takže už vím, jak se dělá. Takže super. Fuck je. Yeah. A myslím, že jsou neomezení. Já nevím, nepamatuju si to, ale mám dojem, že jsou myslím, že neomezení ty portály. Když tak často taky používat nebudete. Vy vše ve dvojice Diablo, když se šipli k nějakým oponentovi, tak se fakt potřebovali se nakoupit svitky a lahvičky a každou chvíli běhat do města pro další lahvičky.
Tady chodí to kovnu, protože se napijete jednou a dlouho čekáte, jak jste viděli předtím. Tyva, tady to bylo i ve dvojce, ty blesky jak vylítávaly, to jsou zmrdi jako svině. No, tyhle, ty jsou nejhorší, však jak do ní bouchnete, jak vám to ubírá taky, ale když máte vyšší level, tak už je to v pohodě. No, už chcípně, ty vole. A myslím, že se to hra popí na PlayStation 3, tak jsem našel... V prvním aktu jsem našel štít legendární, ten jsem si teda schoval, protože nebyl od 30. levelu, tak jsem se schoval do toho, do bedny. A pak jsem s ním prošel, jak jsem říkal, že ještě dohrajete, tak jdete od začátku, tak asi třikrát, co jsem to dohrál, tak jsem ho furt měl, ten byl dobrý, jo. Takže nemusíte se bát, že tady byste nenašli něco dobrýho, jo. Ale musíte mít fakt štěstí, no. Jinak hrál jsem skroz, no, úplně všechny postavy. A musím říct, tady to se mi líbí za všech nejvíc. Jo, co jsem si všiml, vědí, jak jsem natáčel první video, tak jsem si všiml, že tam jsem říkal úplně na začátku, že jsem celou sérii dojel jenom s Barbarem, takže pro mě jasná volba. Určitě si to všimli a řekli si si, když říkal Barbar a vybral si jakoby styl Paladina. No ne, já jsem ho prošel jenom s Paladinem. Jedničku i dvojku. Akorát jsem to blbě řekl. Tak jsem byl unavený, když jsem mluvil debilně. Takže jsem to řekl úplně blbě. Ale tak prostě, protože jsem kokot. Já to přiznám, jsem kokot. A pojď sem, ty vole, ty mi nikam neutečeš, neboj se. Kde seš? Ne. Další legendárka! A to bude dvojúručák podle mě, ne? No ale to je dvojruční, ale zkusíme to. Zkusíme si, ale je to dvojručák, no, což mi se ne. Nevadí, ale říkám, zkusíme to. Nový rukavičky, super. A jo, vlastně dostali jsme nový level, takže můžeme hned si hodit nový skill. Co tady má? Jo, konečně, tady to je super. Hned to ukážu, co to je. A tady jsem otevřel. No jasný, tak to, na to jsem čekal. Takže to je, ten nový skill je tohle. Tudun, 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 tudun. Jo? Jo, ale teďko mi nebude vlastně fungovat ten štít, tak jsem měl tady ten 100, takže to si dáme něco jiného, protože asi to. Tohle to, protože, jo. Ale jo, no, to je pomalý s tím, ale je silná zase, to se musí nechat, ale já jako na dvojruční vůbec nejsem. Ty výhodou Barbar, že můžete mít dvojruční zbraně dvě v jedné ruce. Co jsem to řekl, pičovnu. Že dvě dvouruční zbraně můžete mít v obou dvou rukou. Jo, že to nemusí takhle jednu, ale máte dvě. Ale tady to je jako silná, no. Ale pomalá. Jo, a tady zachráníme, hned vám řeknu koho. Já se omlouvám, ale já si fakt můžu tady len z toho, protože... Je, tady zachráníme, hned vám řeknu koho. Bum. A on vám to vlastně řekne, myslím, že teďko by tady měl být video. Kdo to je? Tady len se obyčejný sedlák. Nebo to ještě není on? Ne, tak to ještě není on. Ten bude až dole. Já vám to nebudu říkat, koho teďka budeme zachránit. Ale je to někdo, koho všichni znáte z Diabla 2. A jedničky. To tam znáte všichni. A tady bude nehorázně dobře vypadat ti. Tak tady něco bude tučnýho. A jo, a tady když vlastně projíždě kolem něj, tak je taky ubližujete. A slouží to k tomu, abyste vždycky vypadli právě, když někde tak nějaký průser. Vlastně vypadete dolů zachránit tak i nějakých
Obyčejný válečník to bude. A pryč. A najednou zjistíte, že to není obyčejný válečník. A říkám, držím hubu. Tak já jsem čurák, já bych to vykecal. Já jsem tady na to zmrt. Já dlouho neudržím tajemství hubě. A nejen hubě. No to děje, co už jsme se odešli od diabla. Tak, tudy mak. Tudy mak. Šupiky hupiky. Jo, ty máš ještě problém s jedním zmrdem. Teď ty zvuky se mi tady líbí, jak to hezky duní. Já jsem říkal, že si koupím ještě nějaký pěkný stereo k tomu, aby to jo, kurva, vypadalo dobře. Já jsem zmrt, tady všechno zničím. Omlouvám se. Dostali jsme jak debil. Tu máš. Další. Ne, pomalu se blížíme ke konci, takže už asi pojde toho čovíčka zachránit asi v příští kapitole. Ale nechte se překvapit, jako kdo to nezná, tak bude docela tak se mu to bude líbit. Ale kdo to zná, tak říká, no to už dávno vím, ty vole. No, takže to víte, tak to víte. If it is the Skeleton King you seek, then you will have to fight your way past John Dar. There is no reason you should hunt alone. Very well. Hmm? Jasně. Rozuměl jsem ti úplně všechno podrobno. Sorry. Nejsem legend a podobně. Jinak jedna věc. Poslouchám je kámoš. Jsem ho koukal na Agraluce. A poslouchám je pryč, ty tam máš takový keců, to samý co on. Že mi připadá, že ho napodobuješ. Já jsem na Agraluce schýdnul tolikrát, že... Já jsem to pak poslouchal taky, jo, mám nějaký keci po něm. Jako, mě slova, jako slovo, každopádně. Jo, a podobný, no, už kdo ho seduje a pak se kouk na mě, tak si řekne, že hodně tam slyší podobný, jakoby slova, to samý, co od něj. A není to, že bych ho napodoboval, nebo že bych chtěl zkoušet být jako on, to ne. On je originál a já taky, ale jak hodně si zkoukávám, tak jakoby hodně keců mám i od něj. Ne, vymáčíme tady to poslední a dneska to už zapíchneme. Dál půjdeme až zítra. Tak, poslední sráč. No, takže já ještě možná se běhnu dolů. Doufám, to asi už nebude. O, frajej. Ne, tak to jsem už nechtěl, no. No, nevadí. No, poslední. Te, co to je za sráček, ty vole? Jo, to je ten, na kterýho mě teďka najal. Aha, kápu. No, sorry, kam, ale tak zase těžký není. Pořádně ho tady rozjezdím. Tu máš. Betrayal can never be forgiven. Thank you for your aid. I will go with you on your hunt for the Skeleton King. But there is one condition. If we find the sacred tomes of my order, they are mine. If these terms are not the key to redeeming the Zakharum faith, then onwards we go to fight the Skeleton King. Tak to bylo co růžitý, co nám řek. Jo, tady se můžeme rovnou najmout. Tak pojď, vezmeme si tě, budeš nám pomáhat. Tak to asi pro dnešek všechno. Teď se asi rozloučím. Děkuju za podporu, děkuju, kdo se na mě koukne, kdo komentuje, volejkuje, určitě se mi to líbí. Dělám to rád, baví mě to, takže u příští epizody teda nazdar.